Mladí lidé v Česku se zadlužují víc než kdy dřív. Půjčují si nejen na bydlení, ale i na běžné výdaje a stále častěji své závazky nedokážou splácet. Výrazně tak přibývá těch, kteří se kvůli dluhům dostávají do exekuce. Podle ekonomů k problému přispívá i fenomén, kdy si lidé kupují to, co vidí u jiných na sociálních sítích. V posledních letech podle průzkumu prudce roste počet mladých lidí ve věku 18 až 34 let, kteří si půjčují. I když většina půjček směřuje na bydlení, rychle roste počet lidí, kteří si berou úvěry na běžné věci jako na auto, elektroniku nebo další výdaje. Když porovnáme roky 2010 až 15 a rok 2020 až 2025, tak tam došlo zhruba k 23% nárůstu lidí, kteří jsou do 25 let stáří a dostávají se do exekuce. Podle odborníků Češi čím dál častěji sahají po takzvaných spotřebitelských úvěrech. Mladí lidé si především půjčují na nový telefon nebo třeba na dovolenou. Chodí prostě lidi ve věku 20-23 let s tím, že mají třeba 3-5 milionů dluhů a otevřeně bezelstně přiznávají, že si je prostě vzali prvoplánovitě. Je to tím, co vidí kolem sebe. To je láká, jsou to jednak reklamy, jednak jejich kamarádi. Většinou na elektroniku nebo tak. Na bydlení jsem si musela požičať, ale to je asi jediné. Podle ekonomů za zadlužováním stojí i sociální sítě. Mladí lidé chtějí mít to, co vidí u druhých a často si pak půjčují na věci, které vlastně nepotřebují. Ten tlak na mladé lidi je neuvěřitelný. Řada lidí právě pod vlivem toho obsahu na sociálních sítích snaží nějakým způsobem nohnat a mohou se dostat do nějakých finančních potíží. Jen za první půlrok tohoto roku si Češi na takové věci půjčili skoro 642 miliard, na bydlení pak skoro 1 bilion 900 miliard korun. A mohou se tak dostat do dluhové spirály. Půjčila jsem si na splácení dluhu a nevyšlo to, pak jsem šla do insolvence, neměli jsme peníze na nájem, na jídlo. A pak už to šlo dál a dál. Celková zadluženost tuzemských domácností v absolutních číslech vzrostla. V červnu to bylo 2,54 bilionů korun, což je nárůst nějakých 2,38 bilionů loni ve stejném období. Problém je i v tom, že mnoho mladých lidí nemá finanční rezervu, která by jim pomohla v nečekaných situacích. Zhruba polovina českých domácností prý nemá na účtu ani 100 000. Zuzana Dumbrovská, televize Nova. Zadlužování a problémy